Teď čau lidi, budeme vítáme vás u Bosu, tak máme tady první Kotlin a Arny, už je tady máme. Pojď ke mně, tyjo. Když je nadělán. Jo, jdu. A blin Arny has a life! Čujte, jdu. Hej, z jednoho Goblina mi spadlo 25 goldů. Kde jste? Na hlavně. Já tady házu tady Demon Titan. Jako, víš co, jak má ten. Jako já už jsem zlej, že tady někdo zapaluje, ne? Ale jakože nějaký Goblin. Máš jo, ten Demon Titan na nic. A tak. No jasně, ale dobrý starý meč. Neručíš. Kdo jsou? Jo a jinak za chvíli vám nejspíš ukážeme mechaniku. Aj. Tak jo, tak dáme normální Eye of Tulhu, potom dáme wormy a tak dál. Yes. Jo. Umři. A jinak goblinní armáda se dá vyvolat, když máte látku. Ano, a to když máte tak, že když jdete... Nech mi ho. ...najdete goblinní armáda. No a když vypadne ta látka, když máte 10... No vám to řekneme takhle, jděte do dungeonu. Když zabijete pak toho velkého skeletrona. Ve skeletrona vám ukážeme taky. Ale na nový kapě. To jsme nemohli vzít. Pojď sem, ty sorkerere. Hej, kdo to natáčí? Martin. Martin. Molx? Jít se, pojď sem. Molx? Je cít, tyjo. Je. Já jsem tady v té prasklině. On tak demonic, teda dynamit. Jo, on je levý jak voleno. Hej, kdo se? Tak napřáhnu ten meč a prdnu to do něj. Hej, ale jo, jděte do něj mečem, jděte do nich mečem hlavně. Hej, kdo se na nás dívá? Lidi. Možná nejspíš. Kolik máte odběratelů? To by jsem nechtěl zveřejňovat, to by jsem zveřejňovat na videu. Vypadá to trošku divně. No, zní to divně, vypadalo by to divně. A je to divně. Já to vím. Vy dáme to nic. No tak tohle by byla armáda, ta... Počkej, ještě jsme ji neporazili. No to je jedno. Já hledám ty zlatý, já hledám hraně ty raketový bodky. Já vím, ale tak prodáš je docela slušně. Ale zase když jí enchantneš. Jo, a pak ne, komentář. Jak si enchantnu? Hej, a pak ne, bude komentář. Uvidíme se za chvilku u dalšího bossa. Ahoj, tak jsme tady dalším bossem. Ej, o, ej, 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 budeme stát na jednom místě a zabíjet je, že jo? Zabij. Zabijme, ej, ale na jednom místě budeme stát, ne, se dohodlo. Ne, to jenom já budu na jednom místě. Tak a je po něm. Já se s vámi loučím. Ahoj, tak. Nemůžu se připojit, protože se mi půl minut, protože se mi 3 minuty... Ne, já ho vyvolal dvakrát. To je hamači. Já ho vyvolal dvakrát. 3 minuty, jo. Já jsem ho vyvolal dvakrát.
Já se ještě začnu nahrávat, jo, kvůli vám. Tak, tady máme. Tohle máme tady slušku. Tak a zase se u dalšího. Ahoj. Tak, ahoj, tady, ale jenom čekáme na Vaříka, až přijde. Co tady? Takže počkat, dáme noc. Jestli se ptáte, jak dávám noc, tak to dávám přes konzoli. Tak jdeme. A tady máme Oldmana. Teď jsem Oldmana. A můžu dát furt? Já to dal. Promiň. Na poruce. Taky z nich mu první vysadím. Jaká hlava. Na poruce. A kauš to. To bylo taky hodně rychlý a... Ahoj. A lidi, vyvolávám King Slime. Kde? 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 Vinca ne, ale. A dáme si teďka dáme si Skellíka nebo... Tak? No, dobře. A dej Midnight. Kolik? Jo. Ale... Proč ten dělali tady pořád? Midnight. Jo, prostě už bavu. Jsem líbě tam se ruky pro. Já si to dávám, když jsem podle vás neviditelný, ale já jsem viditelný. Zapálka je mi, jo.
Teda jo. Hej, tady těch náhrobků, Martine. Jenom od tebe. Au. No jo, ale ono už se rozednívá. Člověk. Už má půlku životu. No, po takový době. Ale kdyby tam začal brát člověk, kalamitu. Začíná střílet ty bomby. Jo. Ne, když není naštvaný. Já tady jedinej asi nejdýl přežívám. Ještě na zombie. Máme too many. Weaver. Too many Weaver. Ale já vím. Já už jsem to předtím. No ani náhodou. To bych ho nevěstal. Gakole, už si uploadnul tu terárii se mnou? Má nějakou druhou fázi? Já potřebuji... Fakt? Jo. Ne, dobrý. Já myslel, že byl defeatnutý. Au! Uklidni se! Pohoda! Nech se zabít, pohoda. Já už nemám žádný a jedu jenom na Crystal Palace. Mega šárky. Jo, dělej. Rychle. Uf. Odcházel, jo. Jo, hej, už mu hoří ruce. Jo. A už dává pěstí. Martine, proč máš jenom ten healing point? Dej si greater, ten je přidává 105. Jo, já ho mám. Hej, počkej, ale... Hej, z toho červa vypadl plapiňák. A já ho sebrám. Když jestli z červa vypadl plapiňák, tak nechci vidět, co padá z tohohle. Takže já tohle porazit stínu, nechci stínu. To nedotážu.
to nevím, pak nevím. My si to tady dáváme tři. Jestli je bylo flash horší, tak ho nechci vidět. Já dám si normálního skeletrona s plameňákem, to je raz, dva. A ten způsobí, že nehozí. Jo, ty jo, proč tě jenom po mně? Proč nechodí po zemi, že jsi tady hodil dynamit? Kde? Tady je, tak tady. Tady je. Ale je. Jo, sakra. Já na něj vlítnu s lightdiskama. No ale jako, není možný, vypnil. Kde? Tady, nahoře. Pojďte se do červený. Já nemůžu pak. Pacha! Au! Mám ho. A Greater Healing Point on, ten si vem molixy. Hej, nepostavíme nějakej... Jde na pravo nebo na levo? Jde do kterýho? Který hodem? Jde do kterýho hodem? Do červenýho. Nebo... A on tady rozdělení meče a brokovní. Meče a... Že? Hey Midnight. Sakra. Není po nich ne. Tady je? Tady něco? Jí? Jsi to, co jsi chtěl? Ne, ty seš... Já mám plnou kutu, já mám plnou kutu, já mám plnou kutu. Já jdu do toho zeleného, vy si jdete to. Já jdu do něj light diska, no. Ty mají 60 až 70 damage. Můj Starka no, má... Můj legendární Starka no... Kdyby to měl... Má hodně, ne? Kolik? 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 Mám 6, jo, nebo tak. 60. 80 má skoro normálně. Ne, má normálně 60. To se koukím tu bládu. Můžu si tam nechci. Tak to už ne, jak tak se mluví tím tím dělat. Ale já už mám jenom tři dravy, ale já nemám ani jeden.
Martin, dáš mi jeden? Dáme mi to blok. To zelený je nějaký divoký. Tady červený, no. Jo, hej, červený už je huba. Ne, hej, ono má nějaký kanon v sobě. Takový no dobře. Tak já tak pro mě zrovna jde oko, který mám ještě z horničky dělo, jo, takže. Kde jsi? Jau, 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 tak pojď. Jednou je. To nezvládám. Vydrž, mám dva healty, vydrž. Kloksa jeden. Ojo! Takový pocit, že sáš úplně nahoru, hele. Au! No a těžte. Au! Já mám se z ní vydat rodičnou, hajdi. Tak to bylo rychlý. Tak tohle byl poslední bod a já se s vámi loučím. Ahoj.